Začíná nový školní rok a studenti usedají do lavic. Techničtí pracovníci naopak zamířili už v průběhu letních prázdnin do Hradeckých ulic, kde obnovili dopravní značení ve spolupráci s městskou policií. V průběhu školního roku strážníci a asistenti prevence zajišťují bezpečnost dětí na přechodech u základních škol. Ve spolupráci s technickými službami zajišťujeme to, aby byla dobře čitelná dopravní úprava, to znamená vodorové značení na přechodech pro chodce, a nebo nebyly zarislé značky snížená rychlost u škol, například korunami stromů. Obnova zahrnuje nejenom přechody, ale také výstražné trojúhelníky nebo bezpečnostní zábradlí. Technické služby Hradec Králové proto dnes přejí bezpečnou cestu po nových přechodech všem školákům a úspěšný start do nového školního roku.